Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. Dneska konečně jedu na dovolenou, sice je to jenom na jeden den, ale snad se mi nic nestane. No, celý den jsem pracoval, takže, celý rok i dokonce. Takže teď si konečně zasloužím nějakou tu krásnou dovolenou. Jo, no ono je samozřejmě pořád víkend, takže zase tramvaje nejezdí. Ale snad se zpátky už budem vracet nějakou tou tramvají. Takže jdeme. A nebojte se, tramvají určitě pojedu asi zpátky tam, pokud se něco nezvrtne. To se děje často. Au. Ach jo, tohle je samý au. Radši si dám zlatý jabko. Tak jdeme. 3 čuníci pěkně za sebou. To si zpívaj. Ale mně teprve teď dochází to, že jsem celou dobu, ale úplně celou dobu jsem si nemusel objednávat hotel. Takže tady nějakému tomu mýmu zaměstnavateli řeknu, že já rovnou z toho odcházím, tak tady farmářovi. Tak farmáři, já odcházím. Asi farmáři, jo, já odcházím. Tak jo, teda už. Dajme nějaký to prachy. Ty chceš prase, tak ty jsi pěkně zlej. Prachy. No vidíš, chytnul jsem tě, to máš za to. No, co to děláš, kašmráda? Já pomoc. Ty vogo, a teď jedu rychle pryč, ale mě tady nechytí policie. Tak tohle byla špatná dovolená. Snad mi to pak půjde nějak líp. To je škoda. Snad budu mít aspoň štěstí doma, protože jinak to mám fakt už zkažený. Proč se to zastavilo? No, divný. Co? Ono to jede beze mě. Ježiši, tady ty tramvaje jsou dneska fakt strašný. Jakože úplně. To fakt nejde, tyhle tramvaje už. My pojedeme atrakcí. Jo, blbý. Jsem jel blbým směrem, no. Tak aspoň jedem. Ty vogo, tady je pořád ta policie. Už jsme tady. Ty kráso, se už stmívá. No nic. Vyspím se někde jinde. Někdo si tu asi nějak hraje na to. Asi má taky rád hudbu jako já. Takže ono fakt, no nic. Tak jdu k sobě domů. Co? Tento podnik se zabavuje starostou? Ach jo, to je fakt strašný. No nic, tak budu spát aspoň tady. Jsem si ten hotel měl nechat pro jistotu. No nic, tak aspoň spíme. Spíme. A teď jakože já fakt půjdu za starostou, protože tímhle mě extrémně naštval. A když já řeknu extrémně, tak myslím extrémně. Co to tady hraje? Teda snad pouliční orchestr? No nic. Já jdu toho starostu zaškrtit. Kde je? Jdu za ním, ty vogo. Jdu. Kdyby tak nebydlel, tak by se tu děje? Kdo mi tu šlape po schodech? Už řve. Hej, to máš za to. Co? Tobě tu nic nedělá? Tak já tě hydnu. Ne, prosím, ne. Tak pokud... Proč jsi mi zabavil dům? Ne, absolutně nevím, to byl nějaký divný starosta. Jo, ty nevíš? Tak to vyklop to zase. Počkej, no, dej mi chvilku.
Taky jo už. Tak. Zahodnul jsem ti to. A Ale proč? proč? Z důvodu Čeho? nelegální dovolené. Ježiši Maria, a co mám udělat, abych si to zpátky vzal, ten můj dům? Musíš mi přinést 2 staky a 1 gold. Tak jdu na to, a kde je mám jako hledat? Po celém světě. Ty kráso. Tak tohle bude hodně těžký. Tak jdu. Já se nejdřív podívám na trhu, jestli někdo nebude vědět, protože tam jsou i nějaký chytrý lidi. Já vím, že prodavači většinou na to moc nemají, ale ono se nezdá. Oni jsou často vychytralí. No. Snad mi za to nic nebudou účtovat. Nejvíc ví ten, co tady prodává ty armory. Hej ty! Zde můžu najít nějaký ty zlata. Kde? Doporučuju u Maráku. Co? U Maráku. U majáku, tak já tam jdu. Rychle, než mi za to bude něco účtovat. Tak super. Tak mám 1 zlato, tak to je dobrý. Tak já to přinesu tomu, jak se to vůbec jmenuje do prčícího starosta. Já už jsem zapomněl jeho jméno. On se jmenuje nějak Alfred. Co? Starosto, to pouštíš ty? No jasně, že jo. Ten nemá snad vůbec hudební vkus. Dobrý, už to vypnul. Ne, to je fakt strašnej. No, tak tohle je až aspoň lepší, no. Ježiši. Kde je starosto? No tak. Tady máš ten 1 stak. Ty jsi pěkně vychytralej, ty už tam máš nějaký staky, ty jsi teda pěkně bohatý starosta. Tak to jste 2 staky. Jo, 2 staky, jasně. Tak se zeptám knihovníka, ten toho taky hodně ví. Tak jdeme. Ten starosta mi už leze na nervy. S tou jeho písničkou. Hej, knihovníku, kde seš? A ještě jedna věc, víte? Já jsem tím hotelem úplně za všechno přišel. Takže jsem bohužel na mizině, takže to musím najít, jinak se ze mě stane bezdomovec. Takže dejte like, odběr, ať budu mít větší štěstí. Není tu žádný knihovník. Jo, on jel taky na dovču, jo, to mě štve. Hej ty, co prodáváš ty ryby, neviděl bys ještě, kde je nějaký ten další stak? No to je nějak na hřbitově nebo něco. Jo, tak na hřbitově. Ježiši, já rychle zdrhám, jsem zapomněl, že mi na to asi bude chtít něco účtovat. Nějaký peníze. Nebo nějaký věci. No nic. Ne, ale vlastně to může být i tady třeba. Ne, to tady. A máme to. Jo, díky, kámo. A teď, ty voko, co když mi za to kvůli tomuhle něco bude účtovat? Dobrý, neúčtuje. Proč je tu tak vysoká tráva, ježiš? Tak já jdu za tím starostou. Ach jo, tohle je zase cesta. Dlouhá, předlouhá. Co se to stalo? Co se to stalo? Ježiši, se mi nějak točila hlava. Nebo mi křuplo v zádech. Au. Hej, starosto, tady máš ten další To sták. to trvalo, tak mi dej ze svý restaurace ještě 1 dort. Já už tu restauraci nemám. Tak mi dej z mýho vlastnického podniku. Jo, takže ty chceš dort z tržiště. Ne, z tvého bývalého domu. Tam já dorty nemám. Jo, já tam mám dort, ach jo. Musím dávat Tak dorty. mi ho dej, protože mě už bolí záda a tím pádem musím dej ten v posteli. Ach jo. Tak já ti tady dám dort, ale pozor, to nebude. Já ti to dám, až najdu ten další gól, nebo nenajdu. Se neboj, kámo. Já ti ten, hele, nebo ne, já ti to jdu dát rovnou. Ať si pak nestěžuješ.
Stejně potom budeš tlustej, pokud to víš. Co, ono prší? Starosto. Jo, starosto, vůbec. Jak já tebe znám, ty si umíš zahrávat s tou černou magií. Tak dáme dohodu. Já se budu víc snažit a ty mi tam budeš dávat to. A ty dáš teďka, ať to počasí konečně bude dobrý. Bereš? Jasný, to je jasný. Tak udělej tu tvoji černou magii a ti se mezi tím rozmůžím ty tvoje dortíka, ať se můžeš sníst. Teď tě vůbec nejíš, jí se takhle. Já nevím, já dělám tu magii, sakra. Aha, Už je máš. fakt? No jo, dík starosto, teda nedík, mi zabavil dům. Tak ještě další. Jeden stack. Tak ti to hodím, dám ti jen 58, víc toho nemám, ani ve svém podniku. Bereš? Asi jo. Vůbec ho přesto neslyším. Tak čau starosto. Ten starosta je teda pěkný, Ještě nenažraný? jeden stack. Ne, nic nemám, kámo. Už teď je ze mě bezdomovec, tak Měl by tam být ještě další někde. ty myslíš zlata nebo dortu? Zlata. Aha, tak to je dobrý. Tak já zkusím najít toho knihovníka, třeba už se vrátil. Že by? Možná jsem ho našel. Ne, to je farmář. Jo, tak se zeptám policie, sice je tady policie docela hloupá, ale... Hej, teda policie, nevíš ty, kde by se mohl schovávat nějaký ten helvejce? Nevím. Najednou je nepříjemný. No. Ach jo, to je... A tady je hromadný útěk. Dobrý, ne. Ach jo, tak já zkusím vytradit tu na tržišti nějakou dobrou radu. Hej ty, tady máš vejce a dej mi dobrou radu a jestli mi to nedáš, tak se fakt naštvu. Víš, kde je nějaký ty bloky zlata? Teda. No, tak to je super. Tak si vem tady zbytek vajec, nenažranče. Jsem ti zaplatil za to už. No nic. Tak nikdo neví, ani já. Tak asi budu muset jít za starostou. Snad ho najdu. Kde jenom může být? Hej, starosto, seš tady? Seš tady? Seš tady? Nenacpal ses do čestky? Co? Yes! Konečně! Hej! To kdo udělal? Jo, slepice vlastně. Tak super! Mám další sták zlata. Tak to je dobře. Tak starosto, tady máš další. Tak mi dovoluješ už si jít do svého domu? Tak jo. Tak čau. Ještě tu zůstaň. Sorry. Zůstaň tu. Už tam jdu. Ne. Já tu cedulku už chci prostě rozmlátit. Čau. Ne, já mám pro tebe překvapení. OK. Ale zůstanu tady jenom minutu. A mezi tím si tady přečtu něco o tom. Tento úřad byl postaven v roce nějaký letopočty a je nejstarší budovou v kraji. Úřad byl rekonstruován v roce 1812 a v roce 1947. V této podobě už zůstává dodnes. Je i pro návštěvníky architektonickým vlastem. OK, tomu nerozumím moc, ale to je fuk. Tak já uzu. Konec, ono se snívá. Co? Moje hospoda. Tak lidi, tohle jsme zvládli. Super, ne? Tak ahoj příště.